No, já jsem narazil na takové slovíčko, kterým moc nerozumím, protože jak vlastně ten Buddha se narodil a přišel ten askéta k tomu králi, tak tam vlastně bylo slovíčko Arupaloka, což je nějaký stav, to tam je napsaný, že to je vlastně stav ničeho. A já si teda nevím, nedokážu si teda představit nějak úplně dost dobře, co to znamená. No. Tak to mám s tím docela takový jakoby problém trochu pochopit. Takže mluvíš o tom asketovi Kála Dévilovi, který navštívil Baby Buddha, No. miminko budoucího Budhu. A teďka ten Baby Bodhisattva, on to ještě nebyl Budha, tak vlastně obejmul ten drdol, co měl na hlavě, ten asketa. Ale ne rukama, ale nohama ho obejmul. No, ten asketa došel k závěru, že tohle bude určitě Buddha. No a pak se smál, jako pak se usmíval, že měl tu radost, že s ní bude jako Buddha, že to je skvělý, ale pak plakal. No a plakal, protože si uvědomil, že v době, kdy Baby Bodhisatta bude sama Sambuddha, tak Kála Devila bude v Arupa Loka. A Arupa Loka je svět. A znamená není. Rupa znamená, no, já bych to přeložil jako hmota, mně se to líbí víc. Ono to slovo tvar je dobrý, není vůbec špatný, ale s úplně jiným významem. Protože tvar je ze slova tvořit a rupa podle mýho názoru, ale ne podle slovníku, pochází ze slova rópěti. A rópěti znamená vytvořit. Takže rupa by byla skutečně tvar, ale ne v tom smyslu jako tvar, jako čtverec a kruh a tak, ale tvar ve smyslu hmoty, že co je, tak má nějaký tvar, i když je to beztvarý, tak když se podíváme dostatečně z dálky, tak to má nějaký tvar. Takže všechno, co je hmota, tak má nějaký tvar. A já si myslím, že s tímhle s tím významem, prostě hmota, a kromě místo toho slova říkat tvar, a tak si myslím, že je hodně zajímavý. Zároveň to pochází z toho slova tvořit, že se něco utvoří. Ale slovník se mnou nesouhlasí. A to není výjimka. Ale to ne, že by jako já jsem to měl správně, slovník špatně, většinou je to na tu druhou stranu. No a tadyhle to slovo rupa, Buddha sám vysvětluje, tak to nevím, jestli říká Buddha, ale v našich spisech to máme, rupatíti rupa, protože to hnije, protože se to rozkládá, to je lepší slovo, protože se to rozkládá, tak se tomu říká rupa. Rupati znamená rozkládat se a rupa to je ta hmota, to je ten tvar. Takže protože to rupaty, protože se to rozkládá, říká se tomu rupa, to znamená tvar nebo hmota. Ale jak říkám, já mám takový dojem, že to pochází z slova ropety a dává to mnohem větší smysl, protože rupa, třeba na Srí Lance, když to vezmeme to slovo rupa, tak to znamená i krása. Rupa jak klasené rupy, jak a tak prvně. Takže je to tělo, ale to tělo, to slovo je takový jako rejže, že jako to můžete udělat na sladko i na slano. Takže to slovo záleží už pak, jak vy ho použijete, v jakém kontextu, ale to slovo může mít i pozitivní, i negativní význam. Když to v jazyce pálí v našich spisech, má vždycky negativní. Ale v té vernacular, což znamená nářečí, no, tak to jsem nechtěl říct, ale v tom praktickém jazyku, tak to nemá žádnou příchuť. Záleží už pak na nás, jakou tu příchuť tomu přidáme. Jestli ta rupa, jestli ten tvar nebo ta hmota, jestli je hezká nebo jestli je ošklivá. Rupa většinou se používá pro tělo,
ale Buddha používá slovo rupa i pro tělo, i pro hmotu, i v tom konkrétním významu konkrétního lidského těla, i v tom konkrétním významu, i v tom obecném významu, jakožto hmota. A je to úplně to samé slovo, takže musíme to pochopit z kontextu, co to vlastně Buddha má na mysli. Ale myslím si, ale nespomínám si, že bych kdy viděl rupa v kontextu, jakože by to bylo hezký nebo příjemný. Vždycky se o tom mluví, jakože to je něco, co je pomíjivý, neuspokojivý, nejá. Takže arupa je svět, kde tahle hmota není, kde ty tvary nejsou. A je to svět, kde není vůbec žádná hmota. No ale hmotu chápejte spíš jako měřítko, spíš než jako nějakou věc. A měřítko má negativní i pozitivní hodnotu. No a negativní hodnota ve smyslu hmoty je prostor. Takže jakmile máte prostor, kde není hmota, no tak pořád to je hmota. Protože je to hodnota hmoty. Nedávno jsem viděl krásný video, který všem doporučuju a vůbec se netýká buddhismu. Myslím, že to jmenuje Nine Levels of Nothing. Je to tak, what is nothing? A to je tak prostě výborně udělaný video. Takže vám to doporučuji se na to podívat. 9 stupňů nic. Jak může nic být v 9 stupních? Je to krásně vysvětlený. Myslím si, že na to nepotřebujete vůbec žádnou matematiku, statistiku, fyziku, nic na to nepotřebujete. Stačí si to poslechnout, je to teda v angličtině, to je pravda. Ale přišlo mi to velice takový jako intuitivní, krásně, výborně vysvětlený, moc se mi to líbilo. Takže to je ono. To je prostě měřítko hmoty. I když tam teda některé ty věci, to už asi tak někdy do 5. stupně bychom to brali. Pak od toho 6. do 9. Už bychom skoro mluvili o nipáně. Akorát, že ta paní, co tam mluví, neví nic o nipáně, takže to tam nezmiňuje. Ale přišlo mi to takový jako hezký, že na té úrovni toho, že na té 9. úrovni, jako to absolutní nic, takže to je krásně popsaná charakteristika nipány. Ale to pochopení té nipány na tom 9. stupni bude těžký pro ty, kteří nechápou nic na 5., 6., 7. stupni. Takže podívejte se na to video a hned to pochopíte. No, takže arupa loka. Takže arupa loka, takže teďka jsem se do toho trošku zamotal a budu muset vysvětlit ještě, jak je arupa loka jiná od nipány, že jo? Protože v arupa loka není žádná hmota, no a v nipáně tak není žádná hmota, takže čím se to vlastně liší? No, liší se to tím, že tam je mysl. V arupa loka je mysl. A dokonce pro mysl, to slovo arupa se někdy používá zvlášť pro mysl. Takže to není pouze to, jakože a není rupa hmota, takže ne hmota nebo nepřítomnost hmoty, ale někdy se to používá přímo jako mysl. Takže to neberte jako prostor, prostě to berte jako mysl. A rupa loka je svět mysli. Ale zároveň je to arupa loka, takže tam není žádná hmota. Takže to má krásně jako oba dva významy a oba dva jsou správní. Není tam hmota, je tam mysl. S tím, teda, co je to teda nibbána? No v nibbáně není 5 skupin bytí. Není tam tělo, pociťování, vnímání, záměry a vědomí. Takže co by tam asi tak mohlo být? Není tam nic, co vzniká, není tam nic, co zaniká. Co by tam asi tak mohlo být, jo? Takže to je nibbána. Nibbána je trošku složitější pochopit, jak říkám, protože to je 9. stupeň nicoty a většinou lidi s těžkostma chápou 5., 6., takže co budeme říkat o 9. Tak to je takhle. Arupa, loka jsou 4
A ty čtyři se věří, že se dosahují přes první čtyři džhány. Takže máme 8 džhán, to ukážu, takhle to ukážu. Takže máme 8 džhán a první čtyři a pak druhý čtyři. Proto to neukazuju jako takhle, to by bylo špatně. Jsem to ukázal takhle, protože mám čtyři a čtyři. No a jsou první čtyři džhány a ty jsou rupa džhána. To jsou džhány, které jsou závislé na hmotě. No a pak jsou další čtyři džhány, které jsou arupa džhána a ty jsou závislé na mysli anebo na nepřítomnosti hmoty. A ta nepřítomnost hmoty je tam hrozně důležitá. Když se praktikuje pohroužení, tak no, jakákoliv meditace v buddhismu, tak jde o zanechávat. Necháváme být. Ze začátku pro první stupeň pohroušení zanecháváme pěti překážek. Zanecháváme smyslného chtíče, zanecháváme zlovůle, zanecháváme lenosti, zanecháváme nepokoje, zanecháváme pochybnosti. Tak to je první stupeň. Abyste mohli dosáhnout toho prvního stupně pohroužení, tak se zanechat těch pět. Pro ten druhý je třeba zanechat upínání té mysli a pročišťování toho předmětu, který charakterizují ten první stupeň toho pohroužení. Takže to, když zanecháte, tak jste na druhém stupni. Pak je třeba zanechat radosti. Že radost je hrubá, ale to si uvědomíte, až když jste na tom druhém stupni. Takže zanecháte radosti, zbývá vám ještě klid a vyrovnanost. Takže zanecháte i toho klidu a zbyde vám, klid a jednobodovost. Zanecháte toho klidu a zbyde vám jednobodovost a místo klidu dosáhnete vyrovnanosti. Takže čím se liší klid a vyrovnanost? No, to byla zajímavá otázka. Ale tady ten klid je spíš jakože do toho příjemná. Spíš než do toho jako ani nepříjemná, ani příjemná. Takže tamto sukha je spíš jako do dobrýho. Do něčeho, co je desirable. Něčeho, co je toužení hodný. Žádoucí. Ale ta vyrovnanost, tak ta ne. Ta je v totálním klidu. Doslova v pohodě. Takže tahle ta vyrovnanost, protože je v pohodě, protože už se nežene za něčím, co je příjemný, jako to sukha, ten krásný klid, tak je jemnější. No a ten člověk se dostal do toho čtvrtého stupně, kde už má jenom tu pohodu, nebo tu vyrovnanost, to je přesnější. No a ten... Co je tam ještě? Je tam upeká, ta jedna bodovost. To pořád tam má ještě ten předmět. No a on teďka, co ten člověk může udělat, tak on ten předmět, si všimne, že ten předmět je hrubý. A může se začít koukat na ty nemateriální pohroužení. A k těm nemateriálním, to se ještě nedostane tak, je to trošku složitější, ale nejdřív se musí dostat do nekonečnosti prostoru, což je, já bych řekl, že to je jako někde na mezi těch materiálních, nemateriálních, protože prostor pořád chápeme jako materii. Ale jak vidíte, ještě tam projde. Takže je mu ten předmět už hrubej, odstraní ten předmět a tudíž nic už tam není. Ale tadyhle to nic, jakožto arupa, tam není hmota, je pořád hrubý v tom prostorovém smyslu. Takže ano, hmota tam není, ale je tam pořád takovej ten zápach té hmoty. Takže on, když tam pak je v tom prostoru, v tom nekonečném prostoru, tak si uvědomí, no počkej, ale tadyhle to ještě tak trošku jako zavání tou hmotou. To se mi moc nelíbí. Takže odstraní ten prostor a zbyde mu tam jenom vědomí. A to je teda nekonečnost vědomí. Takže on odstraní ten prostor, protože ten byl hrubej, on si to uvědomuje, takže si řekne, no tak už to odstraňuju, ten
prostor a teďka jdeme do nekonečnosti vědomí. A takže on se jako přeorientuje na to vědomí a zanechá toho prostoru. No a jak je v té nekonečnosti vědomí, tak po určitý době mu to vědomí přijde taky hrubý. A takže to vědomí taky zanechá a zbyde mu tam nic. No a to nic nějakým způsobem ví, vnímá nic. Takže tam vnímání toho nic. A to vnímání toho nic mu přijde hrubý. A takže to vnímání už taky zanechá. A dosáhne toho posledního nejvyššího stupně, a to je 8. stupeň, a tedy ani vnímání, ani nevnímání. To vnímání už je tam tak málo, že je těžko říct, jestli tam vůbec nějaký je. Takže komentáře vysvětlují, že to je jako když v nich řekne novicovi, tak co, novici, máme ještě olej? Mám v té míse ještě nějaký olej? A novic řekne, mám. A ten mnich řekne, dobře, tak ten olej nalej do mý olejový tuby a já se s tím namasíruju. A ten novic řekne, nemáme olej. Jak to, že nemáme olej? No, protože ho tam není dost. Takže je tam nějaký olej, ale není ho tam dost, aby se dal k čemukoliv použít. Stejným způsobem v tom 8. stupni toho pohroužení je tam vnímání, ale není tam tolik vnímání, aby se dalo k něčemu použít. Proto se tomu říká ani vnímání, ani nevnímání. Takže to jsou čtyři světy a rupa. A to je teda nekonečnost prostoru, nekonečnost vědomí, nicota a ani vnímání, ani nevnímání. Takže teď byste o tom všichni mohli dělat přednášku a bylo by to úplně perfektní. Tak Tomáši, pochopil jsi to teďka, nebo k tomu máš ještě nějakou otázku? Arupa loka? No, já jsem to pochopil teď, jak jsi to vysvětlil, a já jsem právě, jak jsi o tom mluvil, že jsem nechápal, proč to je, jakoby, že ta nibána, vlastně jsem si myslel, že je to to samý, a teď jsem teda zjistil, že to teda je něco úplně jiného. Nebo ne úplně jiného, ale je to jakoby nižší stupeň na cestě k té nibáně, vlastně se projde tou... Není, tak to jste ještě moc nepochopil. Tak arupa je úplně něco jiného než nibána. Je to úplně něco jiného, je to jako nebe a dudy. A to pořád nebe a dudy jsou podobnější než arupa a nibána. Protože i to nebe, i ty dudy jsou hmota. Kdežto arupa loka je totálně jiný druh ultimátní reality než nibána. Je to úplně totálně jinde. Arupa loka v žádném případě není stupeň na cestě k dosažení nibány. A dokonce vůbec arupa loku nepotřebuješ, aby si dosáhl nibány. A já bych si troufal tvrdit, že většina těch, kdo dosáhli nejvyššího osvícení, nikdy nedosáhli arupa džhány, toho pohroužení arupa. Takže arupa vůbec jako je úplně jiná než nibána. Ale, aby to nebylo tak jednoduché. Pokud někdo chce vejít do té úplně ultimátní nibány, aniž by zemřel, ale ono tam je spousta takových hrátek, co se dá dělat s arupa loka. Ale pokud někdo chce dosáhnout té ultimátní nibány a nechce zatím zemřít, protože prostě ještě ta délka jeho života neskončila, protože arahant typ úplně osvícený bytosti a bytosti, které jsou na 3. stupni osvícení, máme celkem 4, tak oni se nezabíjí, oni se jako nechtějí jako zabít, ale zároveň nemají touhu po životě. Oni nemají touhu ani po životě, ani po smrti. Prostě to nechávají přirozeně, ať je to jak chce. Chodí na almužní obchůzku, dostávají jídlo a jí a někdy se dokonce nají pořádně. Dokonce máme i případ, kdy se mnich najet pořádně. Což se někdy taky používá jako přejídání, ale je to složitější. Takže ano, mniši se občas pořádně nají. Ale, arahanti, ale ta hlavní vlastnost je, že nemají ulpívání na existenci, nemají ulpívání na neexistenci. Nejde jim ani o život,
ani o smrt. Prostě to nechávají přirozeně plynout. Tohle se bych vysvětlil způsobem, jakože když to nejde jinak, tak to nevadí. Takže oni nemůžou zemřít, nemůžou se jako vymanit z toho utrpení, jako toho života, jakože jsou třeba nemocný, bolí je to, nevadí jim to. A nebo oni musí zemřít, že nemůžou žít už, jako už musí zemřít, nevadí jim to. Tak o to jde, že tam není to toužení ani po životě, ani po smrti, ať je to, jak chce. No a tadyhle právě arahanti, co můžou dělat, stejně jako Buddha a dokonce i ty, co mají teprve třetí stupeň osvícení, ne ten čtvrtý, poslední, tak oni právě můžou zakusit, ono tam toho moc zkoušání není, ale můžou zakusit ten úplně ultimátní prožitek, kde se nic neprožívá, ty nibány. A to se dosahuje pouze přes tu osmou džhánu. Takže pouze na třetím stupni osvícení, takže tam je spousta jako požadavků, aby to bylo možné. Takže musí mít třetí nebo čtvrtý stupeň osvícení. Musí mít osmý stupeň pohroužení. No a musí k tomu něco udělat. Musí dojít k tomu osmí, musí dosáhnout, doslova prožít, musí vejít. My tomu říkáme, že vejít, v barmštině se tomu říká vejít, jako když vejdete do domu, tak vejít. Tak vejít do té osmí džhány a z té osmí džhány se překlenou do té nibbány. Pokud tu osmou džhánu nemá, tak tenhle ten ultimátní prožitek nibbány nemůže mít. A znovu opakuju, v prožitku nibbány se nic neprožívá. No a takže jsou arahanti, nevím jestli dneska, ale v našich spisech jsou arahanti, který nemají ten osmý stupeň toho pohroužení a takže nemůžou si prožít ten nejhlubší, ten ultimátní prožitek nibbány předtím, než dosáhnou ty poslední nibbány, jako smrti, nebo říkáme tomu vyvanutí, kdy vyvanou do ty nibbány a to už teda se osvobodí z toho koloběhu zrozování na pořád. No a tadyhle ten osmý stupeň právě toho pohroužení je důležitý, ale tyhle ty arahanti, který ho nemají, tak pořád můžou prožít nibbánu, akorát jenom, že nebude ta ultimátní, že bude trošku znečištěná. Vysvětlím to. Arahanti se můžou rozhodnout, jestli půjdou do arahata pala a pokud mají tu osmou džhánu, tak se můžou rozhodnout, jestli půjdou do nirodha samápaty. Pala samápaty a nirodha samápaty. Samápaty znamená vstup. Ale budeme tomu říkat teďka dosažení pro chvíli. A samápaty je, když dosáhne něčeho. Ale tady to není jako dosáhne, jako že to vyhraje, nebo že to je momentík nějaký konkrétní jako přesun, ale tady je to v tom smyslu jako prožitek, že něco jako stav. A myslím si, že stav je asi úplně božský slovo tady v tomhle případě, protože se dá snadno okecat, prožitek se moc tak snadno okecat nedá. Takže pro toho arahanta tak on může dosáhnout toho stavu palasamápaty a může dosáhnout toho stavu nirodha samápaty. Pala je plod. Nirodha znamená co bychom to řekli, no. Nirodha. Anglicky je to destruction, ale zatím český slova pro slovo destruction je vždycky přišly hlavně hrozně slabý. Zkáza, zhouba. Ne, mně se nelíbí, no, žádný z těch slov. Prostě je to prázdnota, prostě je to odstranění. V té nirodha tak se odstraní všechno a takže tam nic není. A to je to pravý nic, to je ten devátý stupeň nic, podle toho, jak to vysvětluje kdo? Jak to vysvětluje jedna paní z Německa. Sabina, jmenuje se Sabina. Sabina Hossenfelder. Tak ona je nějaká velká fyzička z CERNu. Tak
ale jakože nějaká hodně, hodně velká. Takže to je ten devátý stupeň, to je ta nibbána. A to je to jako úplně totálně ultimátní nic. No a tadyhle to ultimátní nic se dá dosáhnout pouze tou nirota samápaty. Když vy dosáhnete pala samápaty, takže jste arahant nebo máte třetí stupeň osvícení, tak to neprojde. Budete muset mít čtvrtý stupeň pro arahata pala samápaty. Tak vy právě můžete prožít nibbánu, ale ta nibbána bude trošku špinavá. Jak bude špinavá? Bude špinavá tím, že to dosažení té nibbány bude jenom chvilkový. A po té chvilce vyleze mysl. Mysl pak zase spadne a zase je chvilka nibbány. A pak zase vyleze mysl a zase spadne a zase je chvilka nibbány. A takhle to máte. Mysl vyleze, spadne nibbána. Mysl vyleze, spadne nibbána. Ten druh té mysli je bhavanka a asi o ní nebudete vědět, protože bhavanka není mysl, která by poskytla jakýkoliv vědění nebo pochopení nebo cokoliv takového. Bhavanka je prostě akorát udržení existence, spíš než jakýkoliv proces mysli. No, ale jak říkám, prostě ta palasamápaty toho arahanta není ta úplně ultimátní nibbána, který právě dosáhne ten arahant z té osmí džhány, pokud jí má. Takže, jak vidíte, je tam nějaká jako spojitost, ale vůbec nejsou podobní. Je to asi jako, když máte cestu a na konci cesty je hora. Tak čím se ta cesta podobá té hoře? Ničím. Ano, geologicky se podobá, dá se to nějak kecat, ale z toho povrchního hlediska skutečně cesta a ta hora se nijak nepodobá. Vůbec se nepodobá, protože cesta je to, po čem jdete, hora to je ten cíl, cesta je plochá, hora je vysoká. Takže podobným způsobem Arupa Loka je úplně jiná od nibbány, ale cesta a hora jsou pořád podobnější než Arupa Loka a nibbána. Arupa Loka je součástí vznikání a zanikání. Nibbána je úplně volná všeho vznikání a zanikání. Arupa Loka je prostě místo, kde bytosti vzniknou, jsou tam nějakou dobu, zemřou a zase se zrodí někde jinde, třeba v nebi nebo v lidském světě. A pak se zase zrodí třeba v pekle, a pak zase v nebi, a pak se třeba jako člověk, a pak zase jako zvíře, jako duch, zase jako člověk, pak zase třeba v té Brahma Loka. Takže jak vidíte, ta Arupa Loka nic jako je to na chvíli prostě nějaký zážitek a konec. Když to nibbána je úplně něco jiného, kde není ani ta mysl, ani ten zážitek, ani ta pomíjivost. To je úplně prostě něco jiného. Že teď už je to jasný nebo jasnější, Tomáši? No, myslím, že se to muset celý ještě pustit potom ještě jednou, jak jsi to teď říkal. Ale ne, chápu, že prostě tam je teda hlavní rozdíl v tom, že v té Arupa Loce je to vznikání, zanikání a v nibbáně vlastně není. Tak to je asi jakoby ten nejkontrastnější rozdíl. No, ano, tak děkuju moc. Jedničku s hvězdičkou. Výborně jste pochopil. To je ten hlavní nejdůležitější rozdíl.